takže jestli jste se koukali do programu, teda já vás tady vítám, pokud jste mě neviděli někde odpoledne, ne, dopoledne to bylo, tak já se jmenuji Pepa Netr, jsem šéfredaktor na herním webu a vedoucí tady týhle srandy, která ne přímo konkrétně týdla, ale de facto i týdla. No. A pokud jste se dívali do programu, tak jste zjistili, že mám přednášku lomeno besedu na téma Point and Click adventury umírají. To je jakoby takový spíš povzdech. Koukám, že věkový průměr se trošku zvýšil, takže se budeme moc jakoby bavit trošku. Na úrovni. A jo. Takže co jsem tím chtěl tak nějakým způsobem naznačit. Nejdřív se podíváme do historie, jak to vůbec fungovalo. Úplně vlastně nejznámější s firmou, nebo takovou tou firmou, která to začala, byl Online Systems, který se později stál Sierrou, kterou asi znáte, možná pokud se zajímáte trošku o hru všichni, o hry všichni. Jedny z prvních vlastně her byly Mystery House a Wizard and the Princess. Obě vyšly v roce 80 a ta druhá byla barevná, ta první byla černobílá, pak vyšel poměrně známý King's Quest, kterýho vyšlo asi 11 nebo 12 dílů. A to už byla, to teprve ještě nebyly point and click, ale ovládalo se to na klávesnici, protože v té době moc myši nebyly tak nějak jakoby rozvinutý. Point and click přišel s příchodem myší u některých počítačů, ať už to bylo, ať už to byly japonský počítače FM7, NEC a pak samozřejmě jablečný přístroje, teda hruškový přístroje od Macu, který to úspěšně ukradli právě od těchto firm. Spousta japonských her, na japonské hry se můžete zeptat Satera, on je velice rád. Vypadá strašně moc, no. Satero, přihlaš se. S ním se můžete popovídat o japonských hrách, no, úplně, o japonské kultuře, o japonském popu. Určitě, pokud jste byli loni na FanCity, tak jste viděli prezentaci tamhle Kubíka na téma LucasArts, kde se bavil právě třeba i o hrách jako je Maniac Mansion nebo Monkey Island. Kdo jste hráli Monkey Island? A kdo jste hráli Maniac Mansion? Super. S příchodem pak CDček bylo umožněno poměrně to vlastně nabobtnání herního obsahu, kdy už jste prostě nešířili tu hru po disketách, ale měli jste 650-megové médium, které prostě nabízelo přidat například filmečky a třeba hrané scény. Já bych se koukl, co mám jako další slide. Tady mám nějaký point and click adventury z 90. let, protože ty 90. leta byly asi největší a nejlepší právě pro tenhle žánr. Ať už je to ten Indiana Jones, opět od LucasArtu, kdo jste hrál toho Indiana Jonese. Sama a Maxe, který vychází vlastně dodnes. Gabriel Knight je taky poměrně známá hra. Bíjnejte Steel Sky. Víte, kdo to vyvinul. Je tam další hra od stejných tvůrců. Dělali to Revolution Software, který dělají třeba i Broken Sword. Je to poměrně dobrá adventura, pokud jste byli na digitální distribuci a bavili jsme se o Good Old Games, tak ta hra je tam zadarmo k dispozici. Doporučuji, vyšlo to, pokud máte jablečný zařízení, nějaké iPhone nebo iPad, tak tam vyšel přímo i remake na to. Hraje se to strašně hezky i v tom remakeu. Ty dotykový displeje, o tom se budeme bavit za chvíli, jsou docela jakoby, na tenhle žánr dobrý. Broken Sword to snad museli hrát, jako snad už víc lidí. Dohrál Broken Sword, ruce nahoru. A kdo jste ho hrál původně, ne tu Director's Cut, co teď vyšla. Aha. A kdo jste ho hrál na mobilu poprvé. Tak to je docela fajn. A Blade Runner právě podle stejnomenného filmu, ačkoliv ta hra jakoby s tím filmem má podobný jenom ten svět, ten příběh tam není zase tak provázaný. Pokud se nepletu, tak by teď mohlo nastat nějaké video. Indulge me. Tohle přímo z Blade Runner, tam si můžete všimnout tý
grafiky, která jakoby je načástečně natočená, napocená a částečně jsou tam vyrenderované postavy ve 3D. To je hra z roku 97. Kdo hrál Blade Runner? Aha. A kdo ho viděl aspoň jako film? Aspoň, že tak. Tak, dostaneme se do současnosti a přejdeme tak částečně k té besedě, k té diskuzi. Současně jednoznačně výspou adventur je Německo, kde prostě těch her vychází strašná spousta. Je obrovská škoda, že jenom malá část z nich se dostane i na náš trh. Případně se lokalizuje do angličtiny, protože já třeba němčinou nevládnu, takže... ale ty hry jsou tam opravdu dobrý, vycházejí poměrně hezký kousky, který se dostanou třeba až po roce a půl od vydání na anglický trh nebo anglicky mluvící trh. Případně se pak dostanou i někam do digitální distribuce, kde je to dostupný i pro našince. V 90. letech a na začátku vlastně novýho století a tisíciletí je vlastně výspou i Česká republika. Na Poldu se asi ptát nemusím, kdo ho hrál, já teda doufám, že všichni, pokud jste aspoň trošku vlastenci. Brazíka, podle toho. No, a i když někomu se pětka líbí, no. Ale ty původní dědy byli prostě, měli to svoje kouzlo. Posla smrti, který se pak přesunul do rukou německých vývojářů. Kdo jste hrál Posla smrti? A kdo jste hrál všechny tři díly? A spousty dalších her. Vzpomenete třeba na nějakou adventuru, kterou jste hráli českou, která tam není uvedena? Stínu Havrana. Jo. Messenger Sobogal. Nibiru. Taky od stejných vůdců, no. Horký léto. Jo, jasný, horký léto, na to jsem tam zapomněl, co jsem tam nedal. V té době agent vlastně... Agent Hlíčňák, ale ten není náš, no. To je přeložený. To je polský a ten Sendry ho přeložil. No. Jo, je to určitě polský. A opět, pokud se dostanete na Blue Games, tak ta hra sice v angličtině je tam dostupná zadarmo. Opět dělám tak trošku jako PR takový, jakože. Některé značky vlastně těch her z 90. let se drží tak nějak dodnes. Třeba Broken Sword, Runaway, který je hodně populární v Česku kvůli tomu, že v době, kdy vyšel ho český distributor, tehdy to bylo Top CD ostravské, kompletně přeložili, včetně dubbingu. Runaway nedávno, myslím loni, mu vyšel třetí díl. Od té doby se španělští vyváři, která drží tak trošku na horský dráze a jedou hodně dolů, protože pak hra The Next Big Thing nebyla špatná, ale jejich poslední počin Yesterday už nestojí moc za to. Ty hry, které jsem tu tak nějak vypsal, ten Broken Sword, Runaway a tak dále, mají nádhernou 2D grafiku. Necpou tam 3D renderované postavy prostě na 2D pozadí. Já si myslím, teda mě se osobně líbí, když ta grafika je hezká ve 2D kreslená, než aby tam byla prostě škaredá 3D postavička, která se tam točí, neví co dělat a nevypadá to hezky. Broken Sword se teď vrátil nedávno, má takový restart právě remakey. Jednička vyšla přímo v Director's Cut, kde bylo vlastně přidáno pár nových scén hraní za Nico. Doporučuji si to opět zahrát, tak nedávno to dokonce vyšlo na Android, mám tam pak někde trailer.
Dvojka pak vyšla jenom ve vyšším rozlišení a trošku remasterovaný zvuk. A opět to vyšlo na mobily. Původně to vyšlo na mobily, pak to vyšlo i na PCčko. Dneska obrovskou firmou, která se zabývá, dejme tomu, že point and click adventurami je Telltale, známý pomocí, hlavně díky sama Maxe, ale berou si teď na paškál i známý seriály a filmy, ať už je to třeba Návrat do budoucnosti, který recenzoval tamhle Kuba, Jurský park, který měl recenzovat Kuba, teda hru dostal, ale recenzi neodevzdal. Je to tamhle ten, co se teď krčí, abyste ho neviděli. Proč neodevzdal? To mě taky zajímalo. To je na dlouho. A Walking Dead, který jsem teď v pondělí vyšla recenze na druhou epizodu. Je to fakt dobrá hra, doporučuji, mám tam pak taky docela hezký trailer. Ten nerecenzoval Kuba. Tu recenzi dělá kdo? Já? Tak proto vyšla. No. Taky bych mohl vykládat. Tak. Rated M for Mature. Tady je to Walking Dead. Ty hry nový od, nebo já to nechám, ono je to docela filmový. Kdo jste viděl seriál nebo četl komiks? What they get this time? Looks like a rabbit. That's another meal lost. I still can't believe we went through all that commissary food in 3 months. I'm so hungry, Lee. I hope I get to eat soon. You like to think you're the leader of this little group, but we can make our own goddamn decisions. Everyone's starting to hate me because I'm the one that rations the food. I'm not doing it tonight. There's not enough for everyone. Good luck. Word's getting out that you want to leave the motor in. It's probably our best bet. We don't want any trouble. Neither do we. We own a dairy farm a few miles up the road. We can talk about some kind of trade. No one's trying to cut you out of anything. Harvey! Fuck you! Fuck you! The world out here is going to shit. Jesus! Nobody's safe here until we start to fight back. How about you? What about Clem? I'll protect her no matter what. Get it off, goddammit! Get it off me! He's fucked up. We've got to hope. This is so bad. Walkers! Now or never leave. I'm gonna have to catch him out. Try the trap again. Jak je u Telltale zvykem, ta hra vychází epizodně. Původně teda slibovali, že to bude vycházet každý měsíc. Bohužel ta druhá epizoda se opozdila. O měsíc, takže vyšla po dvou měsících. Má být 5 epizod. Se seriálem to má společný svět, netočí se to přímo kolem toho děje, ačkoliv tam potkáte některé postavy přímo ze seriálu, potažmo komiksu. Jak jste si mohli všimnout, nevypadá to jako klasická point and click adventura, ale Telltale právě se snaží trošku jakoby inovovat ten žánr, přidat mu trošku víc akce, ale pořád jakoby je to původně prostě ten žánr, o kterém se dneska bavíme. Máte tam hádanky, musíte se bavit s těma postavama, řešit různý úkoly, ale jsou tam přidané akční scény, jako třeba prostě zasekávání sekiry do zad zombíka a tak podobně, takže jakoby to udrží tu vaši pozornost trošku víc. Podobně to třeba měl Jurský park, já jsem ho teda nehrál, tamhle Kuba ho hrál. Jakož nevyšla recenze, tak se ho zeptejte na to, jaký to je. On vám tu recenzi odvykládá. Ta hra fakt... No, pokračuj. Já ti dám klidně mikrofon, ale tam má být ty beseda, že jo? Přeci jenom. Já tam mám teď další video, jakož nevidím na další slide, tak nevím, co to bude. Tak se nechám... Ano, Broken Sword, tak jak jsem říkal, vyšel na Androidy, tak... Ještě na těch telefonech to fakt vypadá strašně hezky. Thank you.
95 korun. Je to právě super, je to plnohodnotná hra, kterou můžete hrát cirka 15 hodin. Což pokud vlastníte nějaký zařízení, nějaký tablet, nebo něco, no, právě, tak si to určitě kupte. Filip, tu teď není, ale má to na tom tabletu a vypadá to fakt strašně hezky. Tady jsem na tom videu chtěl ukázat, že doopravdy možná budoucnost těchto těch adventur je možná na zařízení s dotykovým displejem. A hratelnost tam je vlastně jakoby skoro identická, jak na tom počítači, protože přeci jenom jste využívali jenom myš povětšinou, pokud tam nebyly nějaký výjimky. A ten displej to nahrazuje naprosto stejně. A doopravdy mně se to líbí, teda tady tenhle žánr, máte na to nějaký názor. Hráli jste nějakou adventuru na telefonu, který se tam předělalo několik? Poldu. Jo. Třeba Polda vyšel český, no. Oni teda nezačínali od jedničky, šli myslím od... Dvojka a trojka je na iPhonech. A i na Androidech už. No. Já jsem měl jenom tu první kapitolu, která je zdarma. Jo. A taky je to prej dobrý. Jsou tam nový herní prvky. Adam nám říkal, že je tam právě zvýraznění aktivních bodů prostě pomocí pohybu dvou prstů. A je tam bohužel i návod zabudovaný, no. Bohužel tím, jak je, prostě jsou ty hry novější, tak jsou buď lehčí, anebo jsou tam zabudované návody. Jsou tam prostě tlačítka, když se vám nedaří vyřešit hádanku, tak prostě odkliknete a jdete dál. Když jsme si třeba nad tím mohli lámat týden, jinak se člověk dál nedostal. Což je obrovská škoda, protože ty hry byly nádherně těžké a člověk si s tím lámal hlavu, bavili jsme se o tom ve škole. Právě Polda byl takový hezky těžký, takový pixel hunting trošku. Ano, některé ty logické pochody těch tvůrců doopravdy nechápete, no. Já nevím, jestli tam mám nějaký další video, ne. Jaká je budoucnost? Určitě ne v super drahých hrách. Určitě to není v tom, že prostě velký studio 100 lidí si sedne a bude dělat hru. To si myslím, že tady tenhle ten žánr by zabilo ještě víc. Budoucnost jsou spíš menší projekty, byť možná i indie projekty. Nádherným důkazem toho je Gemini Rue a Resonance, což jsou projekty, na kterých dělalo pár lidí, nebo český Machinarium, Botanicula, Samorost, ty určitě asi znáte dobře, pokud zase jste aspoň trošku vlastenci a sledujete tak nějak ten videoherní trh, tak jste hráli, koupili jste si je, abyste podpořili tvůrce, neukradli jste je naprosto. Vyšli třeba i v trafice, ta Botanicula vyšla v nějakým indie packu za asi dolar jste tam mohli dát, jo? Nebo teda víc. A ta budoucnost je samozřejmě na těch mobilních zařízeních, ať už jsou to telefony a tablety, protože doopravdy, když jsem vyzkoušel některé ty hry, tak je to fakt super a je škoda, že tam nevychází víc těch her, protože konečně by tam vyšly plnohodnotné hry a ne jenom nějaký prostě hříčky. A dovedu si představit prostě to cestování vlakem prostě s tou adventurou, s tím dějem prostě, který je takový, jaký může být. Už nebaví. No, asi tak, no. Teda bych to interpretoval tady něco nějak slušně, z takového ty ptáci, který nebaví, to slovo předtím nebudu zmiňovat do mikrofonu, protože to vysíláme i ven. Jsou to Angry Birds, no. Tak, a co tam mám dál? Ještě možná nějaký videa. Tak, a tohle je video z hry Gemini Rue. Ta hra vyšla v roce 2010. Koukněte se na tu grafiku. Somehow I knew this was going to happen. They got him while I was getting my family off world of the colony floor. Ezreal, do you really want to go back there just after we escaped? He's my brother. I'm not going to leave him behind. No.
was trying to change who he is, something that I couldn't do. If I can help him do that, then maybe, maybe I can live with myself. Z Telltale snaží ty adventury jakoby modernizovat stylem akce, tak se to snaží dělat samozřejmě nějaký indie vývojáři. Tak jste si mohli všimnout, ta hra opravdu vyšla v roce 2011, to jsem se, teda spletl jsem se, ona byla představena 2010, ale v roce 2011 vyšla a přinesla grafiku, kterou byste asi byste si řekli, že takovou hru rád nebudete, že ta grafika je prostě stará. Je to vyvinutý ve vývojářském nástroji Adventure Game Studios, jestli jste si s tím někdo hráli. Je to takový poměrně jednoduchý nástroj na tvorbu adventur, takže pokud byste chtěli někdy něco vytvořit, tak je to přímo engine a grafický studio a takové věci. A dají se v tom vytvářet takovýhle hezký hry. Ta grafika se vrací zase z tu na Minecraftu, takže víte, že prostě pixel art je dneska poměrně populární věc. Ta hra byla plně nadabovaná. Stála všeho všudy asi 15 000 dolarů, ten její vývoj. 15 000 dolarů. Jako to je docela málo, když si vezmete, kolik spolkl třeba The Old Republic, že jo? No, ty spolkli, no nebudu to tady říkat radši nahlas, protože z těch čísel by se vám protočili asi panenky, no. Ale ta hra prostě a jednoduše vyšla, dělali tři lidi. Má nádherných 15 hodin, má tam akční scény, které jsou udělané naprosto nádherně, že vy se vlastně kryjete za nějakým coveru a střídíte prostě po nepřátelích. A není to tak jakoby nucený, jak třeba v tom Walking Dead, kde sice je to super prostě sekat do toho zombíka, což si budeme nalhávat, sekat do zombíka je cool. Ale prostě to Gemini Rue je zasazený v naprosto dokonale napsaným sci-fi světě, utopistickým a je to smíchaný s takovým tím nádechem prostě detektivek z 80. let, prostě ponurá atmosféra, dlouhý kabáty, prostě takový Columbo. Jo, déšť, prostě není to špatný, ta hra se dá opět koupit, dala se koupit v různých indie pecích, dá se koupit na Steamu asi za 5 nebo 6 dolarů. Doopravdy doporučuji, pokud máte rádi adventury a nemáte ty, co hrát, protože ty, kdo opravdu těch adventur tolik nevychází, se zaměřit na něco takového. A pak teda tu mám další hru, která vyšla pod hlavičkou Budget Eye Games, kterou jsem tam zmínil, je to teď docela žhavá novinka, jmenuje se Resonance. A ta hra zase přináší něco nového do adventur. Já mám teda pustím trailer. Being told now we've established contact with our Washington Bureau. Re-established contact. Video is coming in now. The White House has been attacked. What exactly happened in that lab? Oh, God. It wasn't an accident. Dr. Morales was working on a powerful new technology, and someone used his own technology to kill him. Unlimited destructive power. Are you kidding me? Vidět v tom traileru, tak celkem ovládáte 4 postavy, kolikrát i naraz. A musíte ty postavy ovládat natolik, aby vy jste se dostali, já jsem to v té recenzi popisoval tak jakoby trošku obrazně, nechtěl jsem tam prozrazovat přímo děj. Ovládáte tak, že
se musíte dostat, snažíte se dostat do k údajům v katastru nemovitostí. Ten katastr je umístěný v prvním patře policejního archivu. Jednou postavou musíte zaměstnat člověka na recepci, další dvě postavy vyběhnou nahoru do prvního patra, kde jeden zaměstná toho chlapíka u toho počítače a ten třetí, jelikož umí krekovat počítače, hackovat je, tak se připíchne k tomu terminálu, což děláte mimo jiné taky vy jako hráči, takže tam potřebujete klávesnici. K tomu nejenom myši, teda jsou zapotřebí dneska u těch her, point and click adventure. A vlastně tohle všechno je takovou formou moderního puzzle. Neskládáte tam teda jenom roztrhané fotky a různý dílky, ale děláte tam i tohle z toho, což já si myslím, že není vůbec špatná věc. Ta hra má cirka 15 až 20 hodin hratelnost. Zajímavý na to, že je to adventura, má 5 různých konců, což není, že jo, dneska to má všechno jeden konec, držíte celou dobu dvojitý ve, střílíte a na konci jste vyhráli. A nebo to má různý barvy. A nebo to má různý barvy jako Mass Effect, no. Ale Resonance doopravdy zase opět doporučuji na Good Old Games, která koupit asi za $10. Ta hra je celá nadabovaná. Jsou tam zajímavý prvky, třeba je tam krátkodobá a dlouhodobá paměť, kdy dlouhodobá paměť se vám ukládá automaticky, ale krátkodobou paměť si musíte ukládat sami. Je to jakoby, že přetáhnete ten item prostě do takového speciálního políčka a tu paměť pak můžete vyvolávat u rozhovoru. Takže je to zase další forma hádanky, kdy vy se musíte zeptat na určitou věc, určitý postavy, ale vám se to nevygeneruje automaticky, ta otázka, ale musíte si ji jakoby najít. Takže opět zase se zadrhnete. Úsměvný bylo, jak tahle hra je jakoby složitá, tak jak byly ty adventury složitý kdysi. A když mi přišla review verze na recenzi, tak samozřejmě k tomu žádný návod nebo něco takového nebylo. Hru jsem projel, příjemně jsem si užil, že to bylo prostě taková výzva, přeci jenom po dlouhý době, zahrát si něco těžkého. A asi o týden později přišla od té PR manažerky zpráva, že se ozývají recenzenti s tím, že nemůžou prostě se tu hru dohrát. Že je to na ně moc těžký, tak nám poslala teda všem návod. Já jsem se teda pousmál a říkal jsem si, že dneska doopravdy ty lidi už jsou tak zblbnutí z těch nových her, které jsou strašně jednoduchý. Takže komu teda dneska přijde to, že dneska jsou ty hry jednoduchý strašně, ty moderní. A kdo by byl radši, kdyby ty hry byly zase složitý, tak jako kdysi? To je docela zajímavý, že prostě ten přeci jenom ten, jako tady máme nějaký jakoby, že vzorek sociální, a že všichni prostě jako si ty dnešní hry pochvalují, ať už jsou to recenzenti, ať už jsou to prostě konzumenti, ty, co to kupujou, pokud to kupujou. Právě, tady u téhle hry jsem teda musel přemýšlet jako fakt sakra, některé věci, samozřejmě jsem se u toho i rozčilil několikrát, řekl jsem, že to prostě hrát nebudu, vypnul jsem to a cirka hodinu jsem to zapnul, ano, slyšel jsem tady cirka nějaký podobný zhlášky jsem házel. Takže já myslím, že tam mám, jo, já to mám ještě prvních 13 minut hraní, ale jakož se chci pustit diskuzi, tak já tady tomu jenom vypnu, teda pokud vypnu zvuk, nechám to běžet na pozadí. A chci se vás zeptat, hráli jste v poslední době nějakou dobrou adventuru, která vás vyloženě bavila? No jasně. A bavila tě? A dala si jo? Ten Lone Survivor je doopravdy, se mi líbí, je to hodně zajímavá indie záležitost. Legend of Kirandia. Starou. Jo. No. Mě konečně po dlouhé době potěšili bratři Němci, když udělali pořádnou adventuru, mně se strašně líbila Book of Unwritten Tales. Jaká? Book of Unwritten Tales. Jo. Hráli jste někdo A New Beginning? Taky německá, docela hezká. Jako New Beginning, mně se Daedalic líbí tím grafickým stylem, ale ty hry mi přijdou takový trošku zvláštní. Ale ten grafický styl je jako jeden z, jako co se týče adventur, tak v současné době asi
Takže taky uznáváš stále 2D a grafiku kreslenou. Jinak jo, právě říkám, že o to víc mě to překvapila, protože je to v podstatě na první pohled, dá se říct, klasická německá aventura, ale jako je fakt je pěkná. Tak, někdo další? Já teda jako nic proti 2D aventurám také mám rád, když mi akorát nevadí 3D a byl jsem absolutně unešený z Dreamfallu, který podle mě lidi vůbec známe a populární. Nebo učit Long Journey, podle mě mám nejlepší hodnocení. Mně to nastalo jako snad nejkrásnější aventura, kterou jsem kdy hrál. Určitě ono se to dá udělat hezký, že jo, ale prostě je problém, když tam ta postavička vypadá naprosto otřesně v tom 3Dčku. Samozřejmě, když se to umí udělat, taky to 3D. Tak já si nemyslím, že by to bylo ta grafika takhle. Oni tam určitě museli strašný prachy dát na to udělat tu grafiku, že je tady nádherné. Ta grafika jako taková už je prostě strašně zastará, ale pro mě ten 3D byl úplně ultimátní. No, ta hra určitě zase jedna z těch, kterou by si měli všichni zahrát, no, pokud ji ještě nehráli. Ještě někdo další tady vepředu? Mí kolegové nehráli nic. Ne, co se týče adventur, tak určitě by bylo dobré zmínit Siberii, jak první, tak druhý díl, což je taky klasika žánru, že? A v poslední době, co se týče těch indie her, tak jaký máš názor, to je potřeba na tu, jak se to jmenovalo? S tím Bottomem, to, jak se tam vracel čas, to je indie záležitost, velice hezká. Jak se to jmenovalo? Nějaké příběhy pana Bottoma nebo tak něco, já nevím. Tak to jsem asi nehrál. Mr. Ventures of... Něco. Jo, tak to mi leží na disku, no. Jo? Moc pěkná věc, hezky udělaná, chytře. Tak někdo další, no. Jo, jo, určitě. To je taky jedna z těch lepších, no. Můžete vidět trošku z té hry, z toho Resonance. Taková prostě klasika, ono to vypadá fakt jako klasická adventura, prostě někde z těch poloviny z těch 90. let je vydaná dneska, ta grafika je tady doopravdy, ten design je prostě pěkně zpracovaný. To rozhraní té hry je doopravdy takový přívětivý. A... To počítá, jak daleko jsi ve hře. Jako, když jakoby uděláš nějaký milestone, prostě nějaký milník prostě v té hře, tak ti to přijde nějaký body. Zajímavý je, že na konci hry, když to dohraješ poprvé, to nemáš úplně plný. Tam právě si můžeš dohrát několik těch konců, kterých tam je fakt asi 5. A je to doopravdy zajímavý, pokud to máte rádi tenhle žánr a ty třeba si máš rád i nějaký ty indie hry, když jsi tady zmiňoval některý, který já jsem tam třeba i nezmínil, tak si to rozhodně zahraje, je to fakt hezká hra. Je to perfektně nadabovaný, dabuje tam třeba i herec, který daboval hru Bastion, jestli jste hráli. No, takže... No, a nejlepší na téhle hře je, že celou dobu si myslíte, že hrajete za ty hodny. A nebudu prozrazovat víc. No, tady vidíte, že... Ne, hrajete samozřejmě za ty hodny, ale... Ale ty zvraty jsou tam asi 4 a jsou dobrý, no. Jsou dobrý. Takže ještě někdo něco. Nebo máte něco k tomu, co jsem řekl, ona to má být teda, v programu je to jako beseda, tak se bavte, protože... No, jestli můžu, tam bych se vrátil ještě k tomu Cecilovi a k tomu, co dělá Tons Revolution, je to přijde strašně hezky, že vlastně on teď jako už je to v podstatě oficiální drb, dejme tomu, že jako bude další Broken Sword a bude dělaný právě především jako pro ty tablety, ty klasický prostě grafice, bude dělat nějaký nový značky, na což já se hodně těším, pro mě jako Broken Sword je asi ta největší srdcovka, takže tam jako jsem opravdu zvědavý, co s tím udělá. Co bylo Fukix tam? Jo, já mám taky strašně rád Broken Sword, mně se ta hra strašně líbí. Protože má jak nápad, tak vtip, tak poměrně zajímavý příběh. Hráli jste někdo Runaway od Pendulo Studios? A jak se vám líbilo Runaway? Super. Když si to fakt vypadalo jako Disneyovky, hezky kreslený. Mrzí vás, že první díl byl v Čechách dubovaný kompletně a dvojka a trojka ne? Jo. Oni teda byli počištěný samozřejmě obě dvě ty hry, ale nebyl tam dubbing.
to škoda, ale... Že to kvůli tomu se nebudou nedávat. Já mám dotaz, no. Hej. Ty celou dobu obajuješ ty, tu krásnou kreslenou 2D grafiku, no a co si teda myslíš, Pepo, o tom pokusu, dejme tomu, se mi vybavuje Broken Sword 3? Tak v té době prostě oni se snažili jít na ruku jakoby novým hráčům, nebo na prostě jít a najít prostě nový zákazníky v podobě prostě mladších hráčů, který samozřejmě vyžadovali v tom rozmachu té 3D grafiky. Jako ta hra vypadala, nevypadala ani tak škaredě jako některé prostě adventury, ale a právě to, co měli i ty první Broken Swordy, a to byl strašně hezký design všech lokací, nápad hádanek, bohužel jako nebylo to úplně jakoby peckovní, tak jako ty první dva díly. Hráli jste někdo tu 2.5, ten Broken Sword? 2.5, ten Broken Sword, ten... To je strašně povedený fanouškovský projekt, kde se teda po čase to dostalo i anglický dubbing. A dubujou to tam i ty herci, kteří dubovali ty první dva díly. A vypadá to jako ta dvojka a je to strašně, strašně moc hezký a přidává to trošku i do toho děje. Já nevím, jaký máme ani čas, abych nahrál nepřed. Ne, máme ještě čas, takže dobrý. Takže ještě něco k těm hrám. Tak kdo se hrá Mašinárium a tady tyhle ty hry asi? No, to moc lidí teda ne? Abyste měli jako napravit. To Mašinárium je po grafický a hlavně designový stránce naprosto famózní. Tak tady mezi tím koukáme na to video. Dostali jsme se kousíček dál. Já to teda zkusím. Aha, no. Já jsem myslel, že to mám teda ještě jedno video, ale nemám. Co si myslíte? Má ten žánr nějakou budoucnost v dnešní době Call of Duty a podobných her? Ta masovost může být zajištěná právě tím, že to bude na těch mobilních platformách, kde ta cena může být nasazená, nebo může být nasazená, dejme tomu na 150-200 korunách za nový titul. A ty lidi si to koupí, protože přeci jenom tady tyhle ty hry hrajou třeba starší lidi, teda čest výjimka, a kdy to hrajou fakt mladší ročníky. A ty starší lidi přeci jenom nemají doma herní nadupaný mašiny a tak podobně, ale ty přeci jenom ten chytrý telefon nebo tablet vlastní a na tom to hraní večer v posteli, když mají čas před spaním, tak místo knížky si dá nějakou adventuru. Proč ne, že jo? No, tak máte třeba ještě někdo něco, nějaký názor do debaty, hoďte něco do debaty, nějakou hru třeba, kterou jsme nezmínili. Memento Mori. Memento Mori. Nebo alternativu. No. Jsem recenzoval. Alternativa jsem ho zapovedal. Memento Mori, no. Bohužel vývoj tady v Čechách docela pokulhává, tam se prodali poměrně rychle práva, myslím, někam do Ruska a dostat se k té hře. Byl docela problém, ono to pak nakonec u nás, myslím, vyšlo oficiálně nějak, ale až po delší době, než to vyšlo v němčině. Prostě i čeští výváři tu hru nejdřív udělají v němčině a vydají v Německu a když se jí tam daří a vydělá si na sebe, tak udělají českou verzi. Což je bohužel, protože v Německu za prvý ty lidi hry kupují, ten trh je tam daleko větší. V Německu vydělává cokoliv. Oh, no se podívej na Farming Simulator. Farming Simulator, tím myslím, Traktor Zetor Simulator byl v roce 2009 nejprodávanější hrou v X-Zone. Jo. To je interní informace, to bych nešířil. Ne, ale vemte si, přijdete do obchodu, vidíte tam samý Call of Duty a další ptákoviny a najednou vidíte nádherný traktor za 199 Kč a říkáte si, to bude taková ptákovina, že si to musím zahrát. A vlastně doma všechny simulátory, které takhle vychází. Šampionáni! Mám i ježát. Jo, mám taky. Popeláře mám doma. Já jsem vždycky chtěl být popelář.
Hasiči, ano, anebo šichta na svahu. To fakt vyšlo, ale... Jak říkali, že jsi s tou rolbou, ne? Jo, jo. Ale dáte za tu hru prostě 199 Kč a skvěle se u ní nasmějete. Já to nikdy prospírat nemusím, já se na ní jenom podívat. Na šichtě na svahu, mimochodem ta hra má strašně rozsáhlý demo. Prostě mají naprosto nádherně vypracovaný fyzikální engine. Jedete s rolbou, proti vám jede nějaký smart. A vypadá to cirka ta srážka tak, že do sebe narazí a udělají tohle. Cry engine. Ano, ano, ano. Já si myslím, že Need for Speed od nich teď budou kopírovat to. Protože to má být trošku víc arkádovější a tohle teda byla arkáda, no. Nevydává to ta samá firma všechny ty simulátory? Samozřejmě. A i jsou toho tak ten Traktor Zetor simulátor, nebo ten Farming Simulator 2013, tak vyšel i pro Nintendo 3DS, takže můžete prostě jezdit po poli ve 3D. Dotaz, od Traktoru Zetoru zpátky k adventurám. Co si myslíš, Pepo, o tom, že dřív vlastně se v adventurách objevovaly právě ty renderované videa, jo, tak poměrně realistické a jako trochu... jakoby nepatřili k tomu hernímu engineu, který nebyl úplně dokonalý a později nahradili prostě čistě jakoby engineová videa. Tak není to u všech nových her, ale bohužel ano, máš pravdu, že dneska prostě to jsou ty engineový videa, protože i ty filmečky přeci jenom byly hezký, jak už to byl třeba ten Broken Sword, tak jak se tu zmiňovalo, ten měl právě perfektní kreslený prostě prostřihy mezi těma jednotlivýma scénama. Jo, asi máš pravdu, nebo v Poslovi smrti, jak tady hodně lidí zmiňovalo, byly perfektní ty prostředí, pak ta dvojka, trojka, ačkoliv teda to nedělali Češi, nebyla vůbec špatná. Nebo i v tom Blade Runneru byly ty videa chytlavé, takové... Tak ten Blade Runner byl s tím stylem jakoby celý dělaný, jo, že měli nasnímanou prostě tu reálnou plochu, prostě ta fotka, v té fotce jakoby chodili ty postavy, které taky byly nasnímany. To byl pak text Murphy, jestli jste to někdo hráli. Taky hra, která byla dělaná místo grafiky, tam byly prostě natočený. Prosím? Kubi, máš ještě něco? Ne. Nechceš? A tu recenzi to stále nemáš, jo? Taky stáš se jí někdy dodělat? Že bys, nechceš jí odrecitovat? Ne. Zatrz, že to si tam odezdal, to tady uděláš jako básničku. Nechci. Hodnocení mělo být jaký? 4 z 10 račů. Tak to je docela smutný. To by mohl vidět tamhle Adam. Když si hratelný demo bylo, nevím, jestli člověk se nalá, v podstatě to bylo Lord of the Clank, že jo, byl to vlastně adventura, příběh trolovské knížky, jestli to někdo znáte, ale viděl jsem nějaký video jako normální adventura prostě a byl to krátký, poměrně možná jako překvapí, že třeba takový Hideo Kojima dělal adventury ve prvopočátcích, ten, co udělal Metal Gear. Prosím? Teď novou adventuru, ten zase přišel k financování z Kickstarteru, jestli vám to něco říká. Ta adventura by nemusela dopadnout špatně, mají na to určitě rozpočet. Na to, kolik chtěli a kolik dostali. Tak je to předfinancovaný, možná až moc. Já mám ještě dotaz, teda. Povídej, Kubi. Jak hodnotíš ty moderní remakey starých adventur, teď se budeme bavit klidně konkrétně o případu Telltale versus LucasArts. Sam a Max a ty další. Hlavně Sam a Max. Tak u Sama a Maxe, pokud je zachován ten původní humor, který je asi nejdůležitější. A je? To jako asi jo, není to úplně jakoby 100%, že jo, ale ono prostě při tom remakeu prostě se troška ztratila. Ten humor možná je v dnešní době celkově, lidi mají trošku jiný názor na různý věci a tak, ale myslím si, že zrovna sama Max je poměrně hezkou ukázkou, jak ten remake může vypadat. Nebo ten Broken Sword, který není zase až tak odlišný, je tam upravený jenom několik věcí a právě třeba v tom prvním díle jsou tam přidané nové scény právě hratelný za tu Niko. Tak ještě někdo něco? Máme ještě 5 minut. Tak ať to tak, jak to protáhneme. Kluci nás tady taky zdržovali předtím.
jenom do nich. O, tak ono je to pojmenované jako point and click. Takže ne, ale jo, textové adventury taky byly. Prostě, že jo, co si budeme nahávat. Kdo jste hrál někdy nějakou textovou adventuru? Jsem se rád, že se zvedne někdo z těch mladších. Jo, na konci možná od obraze. Co? To nejde, že byl. No, a jakou jste hráli tu textovku? Kolik porno adventur znáš? No. O tom jsem tady nechtěl mluvit. A ani mluvit nebudeme, protože přeci jenom je tu... Nechci navádět tady některý prostě, který nemá ještě... Ano, jasně. To byla žaloba na herní web, to je po festiáku. Bohužel takový her je ještě, no, bylo ve svý době docela dost, ale bavit se tady o tom nebudeme, protože na to není hodný publikum. Ty zabučme. Tak, ještě něco. Já jsem určitě nezmínil naprosto jako všechno. A určitě jste hráli něco, co by stálo za zmínku. Tyhle to je taky poměrně hezká hra. Nádherný je, že zase se vrátím k tomu Good Old Games. Všechny tyhle hry si tam můžete koupit a fungují vám prostě na moderním systému. Je tam spousta přidaného materiálu, ať už jsou to artbooky, soundtracky a tak dále. Některé ty adventury měly a mají do dneška strašně hezký soundtracky, třeba ten Resonance má strašně hezký soundtrack. Je pro vás třeba důležité, aby adventura byla nadabovaná? Ano! A upřednostňujete, pokud se třeba hra je v angličtině, nebo radši stáhnete češtinu, abyste si to víc užili? Češtinu! Já polsky, jo, ať je prdel. Já jenom japonský adventury. Jo, to je dobrý názor, sdílím ho. Takže my nebudeme přetahovat, tak se to tady kluci nachystají, přeci jenom jste přijeli na ně. Takže já vám děkuji za pozornost, pokud je to všechno teda z vaší strany, pokud ještě něco máte, tak to můžeme probrat třeba mimo, nebo si mě tady někde odchytněte, já to většinou poletu pendlu mezi pačima a tohle místností, takže si mě někde odchytněte třeba večer nebo tak. No, takže já vám děkuji za pozornost, užijte si další večerní program a pokud...